Ahoj, v tomhle videu si rozbalíme Obludárium. Jedná se o novou karetní hru, kterou na český trh přináší vydavatelství Mindog a jejím autorem je Richard Garfield, kterého můžeme znát také jako autora her Magic the Gathering, Vládce Tokia a dalších. Tato karetní hra je založená na draftu a je určená pro 2 až 5 hráčů od 10 let věku a jedna herní partie by nám měla zabrat 3/4 hodinky. Každý z hráčů se ve hře stane lovcem a krotitelem oblud, bytostí, tvorů, které se budete snažit získat, abyste právě vy zaujali co nejlépe obecenstvo těmi vašimi zrůdičkami. No a všechny karty, které budete ve hře získávat, budete získávat pomocí draftu. Což znamená, že vezmete nějaký balíček karet, z toho si jednu vyberete a zbylé pošlete svému sousedovi. No a takhle po kolečku vám zase dojde jiná hromádka, která už je o jednu kartu chudší a zase si z ní vyberete další a další. No a tímto způsobem právě budete nabírat jak jednotlivé tvůry, tak i lovce, kteří vám pomůžou dané stvůry skrotit, případně karty jednotlivých zemí, jejich oblastí, kde právě dané nestvůry můžete nacházet. No ale to všechno si povíme za chvilku, teďka už nebudeme otálet a krabici vybalíme. A mrkneme na to, co se jí skrývá pod víkem. Hráčské desky, žetony v kartonu a podobně zatím trochu přeskočíme a vrhneme se nejdříve na pravidla. Pravidla nejsou moc dlouhá, mají dohromady nějakých 12 stran, z toho je tam spousta příkladů, takže všechny příklady to jsou tady ty rámečky, které jsou více dožlutá. Není tam mnoho informací, tady na straně 10 už končíme závěrečným vyhodnocením, no a pak strana 11, informace o jednotlivých ilustrátorech a autorovi a tiráž. Na začátku soupis komponent, příprava hry, takže samotný průběh hry od strany 4 po nějakých 9 a 10 je ono vyhodnocení. Takže pravidla opravdu krátká, snadná, čtivá. Tady máme balíček 10 hráčů, kterých by mělo být 5, pro každého hráče 1. No a všechny jsou totožné. Tak, co tu najdeme? Jednotlivé prostory pro skladování našich peněz, dolarů. Tady zase na té bedince budou žetony ve tvaru beden, což budou žetony lovců. Tady máme prostor pro odkládání jednotlivých hromádek, které budou právě pomocí draftu kolovat. No a vidíme, že v prvním a třetím kole, jednotlivá kola se jmenují sezóny, takže v jednotlivých sezónách vidíme, že v první a třetí sezóně budou k nám zprava. No a naopak v druhé a čtvrté sezóně nám půjdou karty zleva od levého spoluhráče. Takže vždycky ta kupička, co k nám přistane, tak přistane semka a až si vyřídíme tu svoji, kterou právě řešíme, tak ji pošleme dál a odsaď pak budeme brát, když tak z opačné strany v opačném směru. Karty, které nadraftujeme, budeme buď to rovnou vykládat před sebe, případně můžeme uložit na později. No a poslední pole, to je takzvaný zvěřinec, kde po každé sezóně uklidíme všechny zvířátka, tvorečky, které jsme nazbírali a šoupneme do našeho zvěřince, do takového skladu a jediné, k čemu nám už pak budou, tak jenom na konci na skórování. Takže to máme 5-10 hráčů. No a jdeme tady na karton. Tentokrát je karton provedený takovým neobvyklým způsobem, je to vlastně jedna velká
deska složená na čtyřikrát. No a z prostředka toho kartonu vyloupneme rovnou herní desku. Tento kulatý herní plán je vlastně taková zásobárna uprostřed stolu, na které najdeme prostor pro každou z komponent, kterou ve hře najdeme. Uprostřed hromádka tolarů jsou penízky, kterými budeme platit. Zásobárna žetonů lovců ve tvaru bedínek. Tady najdeme hromádky půjček a konsolidovaných půjček. Karty sezon. No a zbylé herní karty. A tady budeme mít tři kostky královčích lovčích. Takže každá komponenta má své vlastní místo a takováhle zásobárna. No a můžeme na žetony, takže tu máme tolary. O hodnotě 1, takže jedničkové penízky jsou takhle čtveraté, no a vlastně každá nominální hodnota má úplně odlišný tvar i velikost, takže se určitě nebudou pléct, jedničky takhle. No a jdeme na trojky. Trojkové tolary, takhle tak kolečkoidní, takové vlnkované, takřka květinky. Pětkové tolary. Desítkové. No a najdeme tu i dvacítkové. Dohromady 108 mincí. Tady už máme žetony lovců, takové 3D bedinky. No a tím máme vyloupaný celý karton. Tak, dál tu máme pytlíky na rozstřízení. Poměrně velká kupa. Kostky královčích lovčích. Tak, to jsou takhle tak tři dřevěné šestistranné kostky, na kterých můžeme mít buď to hodnotu nic. Ta je tu čtyřikrát. Případně hodnota jednoho lovce a nebo dvou lovců, což jsou každé symboly po jednom na každé kostce. Kostky královčích lovčí se vždycky použijou jenom jednou za sezónu, kdy se hodí všema třema najednou a podle toho, co nám na nich spadne, tak tolik budeme mít v dané sezóně pomocných lovců na zkrocení zuřivých nestvůr právě od královských lovčích. Bodovací zápisník, který nám pomůže na konci dané partie sečíst všechny body a získat tak hodnotu pro vítěze. Tak vidíme, že se budou získávat kladné body, ty sečteme, následně odečteme záporné za naše získané dluhy během hry. No a pak budeme mít konečný výsledek po odečtení právě dluhů. No a tím se dostáváme k balíčkům karet. Těch tu máme dohromady přes nějakých 240, takže opravdu spousta karet.
Tak, první, co tu máme, tak jsou karty rajů. Což jsou vlastně jednotlivé oblasti, kde se můžou nacházet různé druhy oblud. No a právě v každé sezóně se bude hrát na jeden tento kraj a všichni budou se snažit sbírat právě hlavně obludy z daného kraje, protože v každé sezóně jsou diváci zvědaví právě jen na jeden druh. Což ale neznamená, že se vám nevyplatí sbírat i jiné příšery z jiných krajů. Tak co tu vidíme? Vidíme typ kraje, v našem případě hlubiny, body průzkumu, což říká vlastně hodnotu, jak moc jsme daný kraj už prozkoumali a jak moc hluboko jsme do něj vešli a tudíž jak schovaná stvoření zde zvládneme lapit. No a vlastně tady dole jméno daného ilustrátora, který se na této hře podílela opravdu velká spousta. No a vlastně každý kraj by měl být ilustrovaný jedním z nich, jak už prostředí, tak i dané nestvůry, které v daném kraji žijí. Tak, tady máme další druh v hlubinách, která se nám dostane už hlouběji, takže budou dva body průzkumu a zároveň tu máme symbol vzdálených krajů. Takže hlubina, to bylo takové moře pod mořem. Nyní se dostáváme do začarovaných lesů. Opět i s hlubinou. Třetí kraj nás vezme do vzduchu, takže povětří. Další jeskyně, takže nějaké podzemí, zemská hlubina, jeskyně. Tady už máme temnozem, takže nějakou ponurou, temnou, možná bažinatou, něco takového. Teď když tak nad tím přemýšlím, tak mi to tak trochu připomíná vlastně jednotlivé země v Magicách. No a poslední krajina je krajina snů. Tak, to byla snová krajina. Tak, co tu máme dál? Tady máme opět krajiny. A jedná se o domovské krajiny, s tím, že vlastně každý hráč, každý lovec bude vlastně mít domovskou některou z krajin. Takže ty máme zase tady. Právě proto mají odlišnou rubovou stranu, světlejší, aby se nám nezamíchali do běžných hracích karet, protože ty jsou jenom pro začáteční setup, využijí se při chystání hry a následně budou ležet celou hru před hráčem. No a tady by už mohly být nějaké ty obludy. No a každá obluda má kromě svého názvu i úroveň, která právě říká, jak moc musíte hluboko do daného kraje proniknout, abyste ji mohli ulovit. Symbol kraje, z kterého pochází, no a hodnotu vítězných bodů, jaké vám přinese na konec hry. Zároveň jak je daná obluda zajímavá pro vaše diváky. Tak, tady vidíme symbol šelmoznalství, což je takový bonus, a když danou příšeru ulovíme, znamená to, že jsme ji nějakou dobu pozorovali a stali jsme se znalcem šelem. No a dovolí nám to si dolíznout kartu navíc nad standardní draft. No a tady
Rabouk, to už je běsnící obluda, takže symbol běsnění, kterou právě budeme pak následně na konci dané sezóny řešit, jestli jsme schopní dané nestvůry skrotit a máme dost lovců a žetonů lovců, případně nám pomůžou právě královští lovčí. Tak, tím jsme prošli nějaké obludy z hlubin a dostáváme se do lesů. Takže tady nějaká základní lesní jezinka. Jak se na to tak koukám, tak vlastně každá má nějak trošku odlišnou grafiku. Vidíme, že každá kouká jiným směrem, rozhodně to není stejný obrázek. No a tady se už dostáváme do povětří. Nějaká ta poletucha. Křídloun. Harpie. Tak, tím jsme se probrali prvním balíčkem karet. No a jdeme do druhého. Tady máme na začátku běsnícího gryfa, který je z kraje povětří, no a jdeme dál. Tím se dostáváme k obludám z jeskyní. Tady ghůl je prvním zástupcem temnozemě. No a díky Vřízkounovi se dostáváme do krajiny snů, což jsou vlastně jediné příšery, jediné bytosti, které jsme schopné ulovit kdekoliv, protože snít se dá v jakémkoliv kraji, což znamená, že vlastně tyto bytosti můžeme lapit, i když budeme mít prozkoumané úplně jiné kraje než právě snovou. Tím jsme se probrali všemi obludami. Jsme u personálu, což jsou nějací lovci a různí pomocníci, které můžeme pomocí draftu získat, najmout si je za daný obnos peněz a pak nám budou pomáhat. No, tady ty karty, co připomínají noviny, tak to se jedná o karty událostí, na které opět můžeme narazit v rámci draftu a když si vybereme kartu události, tak nám dává právě nějaký jednorázový efekt, který můžeme okamžitě vyhodnotit a získat tak tím právě například žetony lovců, případně nějaké peníze. Případně peníze právě nějaké přímo dané prozkoumané krajiny. No a tady už máme karty tajných úkolů, což opět zase jedna z hracích karet, což znamená, že se nám můžou dostat do ruky standardně draftem. Nicméně tyto karty nevynášíme rovnou před sebe, ale jsou to přesně ty, které vždycky musíme uložit. A až na konci hry je vyhodnotíme a můžou nám přinést nějaké body navíc. Takže je to takový tajný úkol, který se k nám dostane, že naši diváci by nejradši měli před sebou to a ono a co se jim líbí.
No a právě těmito informacemi si zadáme nějaký ten tajný úkol a čím lépe ho splníme, kolikrát ho splníme, tolik dostaneme na konci hry vítězných bodů. Tady máme 7 karet sezon a právě 4 z nich se vždycky použijí do jedné partie. Takže každá partie bude tvořená tady 4 sezónami, výběrem ze 7 daných. No a každá sezóna právě říká, že máte sbírat příšery buď to daného kraje, případně příšery, které jsou tady běsnicí. No a kdo bude mít největší hodnotu příšer v daném typu, tak získá tady tuhle kartu, která mu na konci hry přihraje 3 body. No a poslední, co tu na nás čeká, tak jsou karty půjček. Karty půjček získáme právě tím způsobem, že v okamžiku, kdy máme skrotit své běsnící příšery, nejsme schopni je skrotit, ať už nemáme dostatek tonů lovců, pomocníků, královských lovčích, případně peněz, kterými bychom právě tato nebezpečí mohli zažehnat, tak pak si musíme vzít půjčku, která se následně už nedá nikdy splatit a vždycky nám každá půjčka dává prostě minus 5 bodů do konce hry, takže i když v průběhu nahrabeme nějaké další peníze a byli bychom schopni tu půjčku zaplácnout, nedá se jí zbavit, prostě už jsme se jednou zadlužili a král si to pamatuje. Tak, to máme půjčku. No a v případě, že by nám půjčky došly, karty půjček, tak tu máme ještě konzolidované půjčky, což není nic jiného než karta, která je zástupcem 3 klasických půjček. Takže dojdou-li nám půjčky, tak kdo má 3, může si je vyměnit za konzolidovanou, která funguje úplně stejně, až na to, že právě za minus 15 bodů na konci hry, což znamená, že nám to právě sečte ty 3 hodnoty minusové z klasické půjčky. No a tím jsme prošli všechny karty. No a tím i celou hru o Bludárium. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!